stovky osobností kulturního a společenského života přišly první prosincovou sobotu do obecního domu. Koná se zde ples hlavního města a obecního domu. Letos se to vydařilo, nálada je příjemná, hudba hraje, co víc si přát. V podstatě nic až tak moc jiného není, až na ten malý detail, že teď už je to ples Zdeňka Hřiba. Ples připravujeme zhruba půl roku. To samozřejmě neznamená, že to je 12 hodin denně, ale musíte na něj půl roku myslet. A ve chvíli, kdy už to jede, tak máte takové dva pocity. 50%, že se bavíte a 50%, že vidíte jenom to, co je špatně, ale ve finále převáží ten pocit první a kolem půlnoci už nesledujete, co je špatně, on už to stejně nikdo nepozná. Tak díky tomu, že já už jsem vlastně 4 roky předsedou plesového výboru, tak já bych řekl, že letošní ples je asi ten nejpovedenější a hlavně připomínající letošní 100. výročí vzniku Československa. V tomto domě, tedy v obecním domě, před 100 lety byly 3 nejvýznamnější deklarace k vzniku státu. Moderování večera se ujali Adéla Vinceová a Libor Bouček. Ako každý ples, ktorý moderujem z javiska, takže si ho užívam úplne inak ako návštevníci, ale to je taký štandard a myslím, že mi to neprekáža, lebo trávim čas s Liborom Boučkom a to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo som aj prijala pozvanie na tento ples. Je to ples mého domova, takže je to čest tady bejt a ja si myslím, že fakt Praha, a uvědomuje se člověk, čím víc cestuje, je prostě nejkrásnější město, aktuálně nejlepší město, kde se dá na celém světě žít, takže si to užívám. Notabene, ještě si to užívám ten letošní ročník o tolik víc, že je tady Adéla. Na plese zahrál třeba Big Band Felixe Slováčka, Šlapeto a mnoho dalších umělců. Lukáš Kubát, Televize Praha.